No a 55 Michal. Vedle Brože. Brož je vzadu na pravou odsaď. Nádherně bavit touto podívanou, vychutnat si start tohoto závodu. Ano. Ty kráso, krásně. No tak to si až prdel. Tak to je bomba. Tak to je bomba. Ty krá... Takže ani Radek Rous, ani nikdo z dalších nedokázali zachytit zatím jeho nástup. Každopádně vypadá, že tam byly nějaké i problémy, několik hned pádů v té úvodní šikaně. Počkejme, co přinese první okruh. Raketen auf das Stadion, Burgbrüggemann, ihr habt gesehen, was hat der wohl heute hier im Takt mit, naja, sicherlich alles ganz hell. Nee, also, das Brüggemann, ein Raketen auf der Stadt, hat er sicher vorgesetzt an die 1, aber dann hat auch mit dem Amerikaner, soweit ich gesagt, jetzt 2, 3 Fahrer waren in der Familie, aber jetzt kommt die Mäuse in der Fahrer nach und dann gibt es mal ein Foto. Ich denke mal, das ist er. 100 Meter. Opravdu ďábelské tempo nasadil tento Ital. Ale Indian. Já se dívám, jo? jsou na tom našli, tak bohužel na druhé příčce. Zamáváme mu, ty vole, jestli projede. Další italský závodník Danilo Marantone, který Italům ten závodník a Michal Pilar číslem 55 na místě 5. Za ním také číslem 36 na 6. pozici Václav Wittmann. Takže Radek Rous zatím na 3. místě.